Je to opravdu světová premiéra, protože jsem všechny tyto snímky 30 let uschovával v archivu, abych je dnes mohl tady v Národním zemědělském muzeu předvést. Pane profesore, když vás Muzeum zemědělské oslovilo s tímto projektem, co vám projelo hlavou, jak jste na to reagoval? No, já bych řekl, že jsem omdlel. Že jsem omdlel štěstím, protože fotografovat zemědělství, fotografovat vesnice je mojí největší radostí a největší vášní. Já vím, že mnoho fotografů se těmto tématům daleko vyhýbá, ale pro mě, který žije celý život na vesnici, je to to nejkrásnější, co mě mohlo napadnout, anebo potkat. Ale vy máte k zemědělství velmi blízko i osobně, protože pokud vím, tak v 80. letech jste pracoval v zemědělském družstvu. Já to tady mám přímo napsané, kde je to státní statky Brundál, odštěpný závod 08 Rýžoviště. A já jsem si myslela původně, že to byl ten spouštěč, proč jste začal fotit právě český venkov, ale nebyl, protože vy fotíte už víc než 50 let, je to tak? Je to přesně tak, jak to říkáte. To, že jsem se dostal na státní statek v Rýžovišti, to bylo to nejkrásnější, co mě v životě mohlo potkat. Protože já vím, že jsem tam byl vlastně skoro jako za trest, ale já jsem to vůbec nebral jako trest, ale naopak jako velikou radost. Tak jako všechny ostatní věci beru v životě, protože my nemůžeme přemýšlet o tom, jestli je to trest, nebo z každého i negativního stanoviska si musíme vybrat to nejlepší a musíme to přijmout tak, jako že nám to život přináší. A proto to bylo pro mě nádherné, když jsem získal místo na státním statku. A byl jsem tam dispečerem 8 let. A byly to nejkrásnější moje roky, protože nikdo po mně nic nechtěl. Já jsem nemohl vystavovat, nesměl jsem publikovat, nesmělo se o mě vůbec mluvit, takže já jsem byl naprosto svobodný a mohl jsem si dělat vlastně, co jsem chtěl. Samozřejmě, měl jsem několik estebáků nad sebou, kteří mě sledovali a kteří, když jsem fotografoval v Huzové, tak v Rýžovišti na ředitelství, ještě než se tam dojel, tak už to ředitel věděl. Ale to mě vůbec nevadilo, protože to bylo, prostě patřilo to k té době. Ale já jsem opravdu předtím fotografoval zemědělství, předtím jsem fotografoval ty vesnice a najednou jsem se odstl mezi nimi. Ono to bylo tak. Já jsem byl předtím ředitelem školy a samozřejmě, že jsem chtěl fotografovat v rodinách. A já jsem si musel vymýšlet situace, jak se do těch rodin dostat. Tak jsem vždycky řekl rodičům, jako, já jsem tady kvůli tomu, abych se s vámi pobavil, jak ten žáček váš jako prosperuje, nebo ne, jako prospívá, nebo jak se... Ale potom já jsem se stal vlastně kolegou 600 lidí, kteří byli na stejné lodi jako já. Téměř. Já jsem byl trošku níž ještě než každý z nich, ale prostě to, za těch 8 let to byli mý přátelé. A když mě viděli bez fotoaparátu, to se stalo málo kdy, tak říkali, prosím tě, kde máš foťák, kdo nás bude fotit? No a tak vlastně to bylo velké přátelství a měl jsem vlastně otevřené pole působnosti. A toto fotograf nejvíc potřebuje. Prostě být neviditelný a toho, koho fotografujeme, vás nevnímá, vás nepřijímá jako fotografa, ale jako kamaráda. A to je to, co si každý fotograf může jenom přát. No a to já musím říct teda takovou osobní věc, to je totiž váš dar.
protože já jsem pana Štajta před asi 25 lety zažila, jak chodí a on je úplně neviditelný. Ti lidé vůbec nevnímají, že tam je, že je fotí, tím pádem mu nikdo nenadává, aby s tím foťákem šel pryč. A to je nějaký dar, pane profesore. No, to je takové kouzlo. Já mám v kapse takovou kuličku, takový kamínek, a když ten kamínek jako vezmu tak do ruky, tak v tu chvíli jsem neviditelný. A jenom chodí ten fotoaparát a já tam nejsem. No, to tak je. Tak teď ale nic nemačkejte, nám tady zůstanete. Pane profesore. No, nechci vám to ukazovat tady. Ty snímky vznikly s rozdílem 30 let. Ano. 80. léta a teďka, pokud vím, loni jste to nafotil. 80. léta jsou černobílá a loňské fotky jsou barevné. Jak vy cítíte ten 30letý rozdíl na tom českém venkově? Já si myslím, že já bych to rozdělil tu otázku na několik částí. Prostě ti lidé, kteří tam pracují, tak ti jsou vlastně pořád stejní. My se vlastně neměníme, pořád prožíváme své radosti, strasti, smutky, takže ti lidé vlastně žijí ten svůj život pořád stále stejný. Možná, že se opravili fasádu, nebo vyměnili okna, nebo opravili plot, ale v podstatě ten život je stejný. Co se měnilo v tom, když to vezmeme z toho okruhu zemědělství, tak se změnilo to, že se za těch 30 let zdokonalily stroje. Protože předtím, a to uvidíte na těch fotografiích, bylo spousta lidí na poli, protože manuálně pracovali, museli to nějak zpracovat, museli vybírat brambory, museli svázat len, museli pohorat a tak dále, ale teď v současné době, když přijdu na pole, tak vidím jenom traktor. Traktor, který má automatické řízení, který je řízen počítačem a ještě někde z hůry. Takže ten traktorista, když tam sedí, říká, já tady nemusím dělat vůbec nic. Já tady jenom sedím a dívám se a kontroluji ten počítač. Takže v tomto se opravdu to zemědělství změnilo. Ale jinak po té ideologii, nebo po té stránce lidské, nebo po té stránce toho chodu, toho zemědělství se prakticky nic nezměnilo. Zanikly státní statky, zanikly JZD, ale za to se vytvořila družstva, která jsou vlastně v současné době v soukromých rukou. Samozřejmě, že tím pádem těch zaměstnanců hrozně moc ubylo, protože vlastně předtím to byla umělá zaměstnanost. Jo? Ve vesnici všichni byli zaměstnaní na státním statku. Teď třeba to stačí 5 lidí, kteří dělají tu práci, co dělalo 100 lidí. Takže to si myslím, že se změnilo, ale jinak ti lidé jsou pořád stejní. Pane profesore, vy máte obrovský archiv. Těch snímků je tady 170. Podle jakého klíče jste vybíral, co vystavíte? Tak to je velmi otázka velice důležitá, ale to je otázka na Míšu, paní doktorku Brachtlovou, která převzala tady tuto zodpovědnost, protože já, kdybych to vybíral, tak to vyberu ne z pohledu Národního zemědělského muzea. Já to vyberu jako fotograf, jako výtvarník nebo jako člověk, který se chce představit třeba nějakou psychologickou fotografii nebo nějakými mezilidskými vztahy. Ale tady jsou fotografie, jsou tady i tyto výtvarné fotografie, ale to zemědělství nebo ta archiv, který tady je obrovský v muzeu, tak
chtěli trošičku jiné fotografie. A já jsem jim dal k dispozici prostě kompletně celý můj archiv, z kterého si oni sami vybírali to, co považovali za podstatné. A mně se líbilo, jak Míša jednak respektovala ředitelství nebo to, co by potřebovali do archivu, ale potom vybírala fotografie takové, že z těch 80. let jsou vlastně konfrontovány fotografiemi současnými. A to se mi líbí, že tady je barevná fotografie, černobílá fotografie a vlastně je to, ten děj je úplně stejný. Vyměnili se jenom lidé a ta podstata zůstává stejná. Takže tady už záleží na každém z nás, na každém divákovi, jestli tu konfrontaci si tam najde, anebo jestli bude chtít si ve své fantazii si prohloubit. Řekněte ještě jednu věc, pane profesoro. Tak teď jste pracoval na cyklu z českého venkova. Jaký další cyklus vás čeká? Na čem teď budete pracovat nebo pracujete? Já jenom chci říct ještě, že to, že jsem měl možnost fotografovat celý loňský rok, to zemědělství, ve mně zanechalo velké stopy. Protože teď, když jedu krajinou, tak automaticky hledám ty kombajny, hledám ty traktory, hledám ty lidi na tom poli. Samozřejmě už je nefotografuji, ale mám k ním úžasný vztah, protože si říkám, a teď před rokem tady by byl pěkný záběr. Ale už to nefotografuji, už jsou zase jiní fotografové, kteří toto jako dělají. Takže to zemědělství, a já žiju celý život na vesnici, tak to samozřejmě ve vás zůstane. A já v současné době pracuji na dalších cyklech. A jenom alespoň některé, ten nejdůležitější cyklus, na kterém v současné době pracuji a který teď dokončuji, je fotografie z domácího hospice. Téma, které je opravdu velmi těžké a které je o životě a smrti. Každého nás to potká, každý to musíme prožít. A každý se musí i s těmi fotografiemi nějakým způsobem konfrontovat. Takže to je velké téma, na kterém teď pracuji. Potom jsem loni dělal takový cyklus z věznic, kdy jsem jezdil po různých věznicích a fotografoval jsem vztah vězňů a kaplanů. Na tomto cyklu ještě hodlám trošičku zapracovat, i když jsme ho vlastně v té první etapě uzavřeli, vydali jsme katalog, ale chceme na tom ještě dál pracovat, protože to je zase téma, které se neopouští. Prostě to jsou témata, která můžete dělat celý život. A tak já si to tak fakt užívám. Je to nádherné moci fotografovat a přitom žít naplno a radovat se z toho života. A my věříme, pane profesore, že si to dneska také užijeme, tu vaši krásnou výstavu. Děkujeme. Já vám děkuji. Já děkuji vám, ale děkuji hlavně Národnímu zemědělskému muzeu, panu řediteli, ale hlavně mnoha lidem, kteří se na této výstavě podíleli. Je to neuvěřitelný, je to fakt týmová práce, protože až ji uvidíte, tak pochopíte, kolik je za touto výstavou práce a kolik je času, který všichni ti zaměstnanci, všichni ti lidé, kteří se na tom podíleli, museli tomu věnovat hodně síly a práce. A samozřejmě rád bych paní doktorce Mrachtlové poděkoval, protože ta byla takovou vedoucí celého toho týmu. No a samozřejmě bych rád poděkoval panu kolegovi, který mě tady vlastně přizval do této práce. Vedení
A prostě já nevím, jak poděkovat. Prostě to je prostě senzační. No.